Co bych zaklepat, jako jestli mi jako jeden Co dělají? diskne. Dobrý den, pane. Dobrý den, Dobrý pane. den. My jsme se s panem Washingtonem přišli zeptat ohledně scoutu, jestli jste nějakým způsobem zařizoval pro nás dva, nebo jestli si můžeme vzít toho, který nemá vlastníka. Zobrazte si ten, který nemá vlastníka, já vám povím chlapci na rovinu, že já absolutně nestíhám dneska. Dobře, v pořádku, jenom jestli náhodou. Jo, ale zobrazte si černobělého, jo. Černo, Jo, nebo určitě jasně. projet. Tak jo, Tak ono je to děkuji. separátní Přejtě. garáží, že jo, takže. Ok, tak si doberte kludně aj, nevím, tam je napsaný Pancake, alebo Davis, alebo někdo, alebo jako s nimi byl Tak dneska nám ukončený asi pracovní poměr. stačí. Tak nám, když tak jako asi potom, jako nespěchá to, my si klidně teďka vezmeme jako jeden pro dva, že jo, jakoby. Že budeme mít dva jeden. Ať to nezabíráme zbytečně, kdo nemá. Tak vám dám 630, to bude vaša, dobrá? 630, no? 6-3, ano, 0. Ano, 6-3-0, ano. ano. Děkujeme To je moc, pane, vaše. nebudeme Tak vás rušit. děkujeme. V pohodě, v Na pohodě. shledanou. Majte se. Mrkneme vyprávět, mě stavu. Dozipíš. 630? 630, no. To je tady v tom bordel. Je tady. On už nám to chtěl pojmenovat, Jo. než jsme dopili. Jaký mi to stavu, Damn. dobrý? Je to Počkej, úplně počkej, počkej, krásný. suj, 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 mrkneme kufru, povinná výbava, že jo, musí být. Je tam velká piča, takže já jdu pro to. Jdeš se mnou? Nebo se jdeš zajezdit? Já to tady představím, že oblížím. Okay. Krabina, nemusíme si do každého auta tahat krabinu, čet. No, plus, minus, baj oko. Já si jdu vyřešit Řík. něco ještě k sobě, jo, tak klidně zatím jít na patrolku. Okay. Proč se tady běží? Jde si poslechnout Nicky, čet? Nenápadně. Dobrý den, pane Dobrý seržante. den. Dobrý Tak se den. toto postavte kludné. Doufám, že máte prý. Ano, Ano. mám všechno. To zase někdo zvoní. Ještě ideálně. Dobrý den. Dobrý den. Či vám můžu pomoci? Jo, to jste vy. To se vás jsou Jo, výborně. cizinu Tak zbraní. poprosím, jestli mi předložili ID kartu. Jasný. Tady máte? Dylan Davidson. Budete muset chvilku vydržet. Tam jde tečka fakt bomba. Pohodě. Jasně tak pod teoriu ohledom postupů alebo jedno z druhé. Jedná se o jakou zbraň? Glock Jak 18. nám představit jako nějaký Jsi si, že je to společný Glock projekt 18? celou dobu Do chodíte prdele mi to vazu. společně na tuto To pan, mám odešnu. že je Glock 20. Tak Glock 20. Polokošeli. Ale vím, že to Jak byl to Glock, funguje, tak to číslo si zapravíte. vazu pamatuju. Tak, pořádky je to nahlášený jako kradený. Případně, že by byla nalezena, tak vás budeme kontaktovat, ano? Ano, děkuji mnohokrát. Tak, ID kartu máte zpátky, mějte se krásně. Přeji vám hezký den. Děkuji. Naschledanou. Naschledanou. Ano? Je normální, aby mi 7letý kluk řekl, že mi lískne pérem po hlavě. Jo, asi jo. Jako, nevím, ten malý jako mi to řekl a utekl za tebou. Takže. Ach jo. A čekám na parkovišti. Já si dojdem nějakou to, byrokracii, tak můžeš zatím jít na patrolku, já ti zavolám. Okej, okay, dobroš. Zatím. Strekeros došel, hoši! Dobrý den. Takhle dělám v práci. Dobrý den. Čili zjedem si pro kávičku, už docela dlouho pracujem, hoši. No ne, pan Crown, Už jo. pár let sloužím. Ty ve mne všude za Crowna, co pere je to Crown, hoši, co pere je to Crown. Je to v piči. Jak to? Zamkl jsem 7letýho v autě. A co si pane, že dělat? Jako nevím, když se podíváš od mě ten scout a parkovišti. Tam je zamčené, jo. Jo. Ty vole, ach jo. Myslíš, že se to bere jako únos? Jako On asi tam by... nastoupil jako sám? No, ale jako když ho vlákáš třeba na nějaký dobrutky do dodávky, jak tam taky nesloupí sám a zamkne, že taky bych to jako považoval za únos. Jako mám jim tam přistavenou, že jo, preventivně. No koukám na ní právě, ty vole, aby jako to nesklouzlo do nějakého extrému tady. Pičo, co to je? Nechci nic říkat, ale nebyl zlatý hammer vyhlášen jako, že se z ní střílelo? Tohle se nevypadá jako zlatý hammer, ne? Já si myslím, že oni jdou k tomu autu. Já jdu s tebou, vole. Kam tady se furt něco děje na tom serveru, to je jí možný, ne? Nestrkej do mě. Můžeš vít? Já se snažím, mé oči nevočujou.
to je tam někdo vám ukradl to víc. Dobrý den. Zdravíčko. Tak tady, my to máme syna. Jo, my vám tady hlídáme, my čekáme do opatrovníka, tak my vám pustíme ven. Tady. Jo, tak já jsem vám ho zamkl. Jo, nevadí. No, děkuji, jo. Pozdělal chvilku. No chudem, dávejte si pozor, upice, když se ho někdo snažil zajet na skateu, tak možná bych na něj víc dohlížel. Čapa, on se probudil, mi to neřekl. Leošu, pojď, sedej do auta. Dali jsem pro tebe v nové limuzíně, tam tak koupili vozit. Můžu vařit tišo? Jo, jasně, malé. Ano? Tak to máme nabíjavu toho, vole. Za plnáky. Jak jsi tam dostal? Zmáhku, počíte, tutu. A ještě vypašujte mě, jakoby náhodou se něco dělal, protože vám mohli zavolat. Vědečen. Jasně. Cože? Dankešen, au vědečen. Nech se malé, nashledanou, pánova. Já už hned preparkuju, proto. Ty Šimone, my se ten sbor tady rozjíždí docela. Podle mě z Niky bude mít hodně práce. Co od této práce, jak zněl otázka, co od této práce přesně očekávám? Víte, jak se jim bude? Netuším vůbec. Určitě. Jsem byl navěkná, když to přijdu s nějakým návrhem, nebo... Myslím si, že jste takový černý. A určitě společně nějakým způsobem vybudujeme... Stal jsem se to tím, co zatýkáme. ...tomu, aby to bylo to nejlepší oddělení ve městě. A celkem pěkně, Adry, máte jako svaťáci, ty. Já se běžím křivým svou svodka, já jsem byl na takovém debilní ekránečce. Vyle, žádá výkupný, pak to zmíní jenom na to, na průjezd. Třeba, aby nějaký fungoval voice chat. No, očekávám, že budeme ovšem co nejdříve informováni, když se bude cokoliv dít. A víc bych asi neměl. Tu ber, no tu vemu, kámo. To se až počujeme, vnímáme se. Jo, jo. Tu ideálka, tak ježiš, to je márová holka do píče, kámo. Tak ty ještě jdu teda od začátku. No tak tu neberu, vole, jebe vám. Se Abby Harper, je mi 24 let. Ten kůl, ježiš, jste kokoti. To je kár, to je kár. Co nejdříve informování, když se bude cokoliv dít. Ale jako čete, tady 130 lidí a zažíváme to víc než na pohodě, kámo. Jako sorry, no sorry, chat, ale je tady 150 lidí a zažíváme to víc než na pohodě. Kolik na pohodě, 177. Víš, a tam mi to taky jako, já nevím, vole. Já nevím, jak to říct, chat, ale chápete, co myslím, ne? Washington by se někom projížděl přes stanicí. A jsem rád, že mi vyvolá, že jako přímo 10.80. Tyve, co tě ten místní do píči udělal, vole, že se tady jak sramoval, chudák. Já si jdu na Cigoven, ty vole, tady jenom letíš za tebou místní auto. Jo, to je dost možný, no. Ty vole, co ti udělal? Já nevím, se ho zeptej. Co říkáš na ty nováčky? Nakoukal jsem. Jaká ženská, tam je nějaká šťáva, vole, proč do ní? Proč já, vole? Já nevím, vole, tak nikoho nemáš, ne? Vezmu tu doktorku. Jo, takhle! Jo, takhle! Já ti nechám tam tu. Sluníčko, Já ti nechám tam tu, co ty na to. Ty vole, já nevím, jak jsou na tom stejně pracovišti, upřímně. To bys první by se zbyl, jako bys mě zaměřit, ale jestli tě vůbec chce, ty koko. Ty, viděl jsi mě, jak vypadám, kurva, já jsem normálně, vole, alfa samec, normálně Mercedes, no. Mezi automaty, koko, normálně, vole, Ale objednavali tě z Číny, ty kokot. A tě nevím, když mě objednavali z Číny, ty kreténe, vole, mám snad mi oči, vole. No ne, ale jsi bílý jak stěna, vole, jak kdyby si dostal infarkt, pokaždé, co staneš. Kurva, to by ta čará paď už lezer mě do hlavy, kámo. Ty vole, jsou černý skrz na skrz, vole. Já jsem si tam, všim, vole. I tam, kde bys to nečekal. No zrovna tam bych to asi čekal. No, můžem polemizovat samozřejmě. Polemizovat můžem, porovnávat, prosím, ne. Tak počkej, my dva se nebudeme dívat, ale tam ta teda, co přišla, tak to porovná. Ty vole, to já nevím, jestli nás nevyhodí William, vole, když to se uděláme, jako. Tak William může ještě být soudní znalec. Nebudem si volat William jako soudního znalce na porovnání pér, ne? Jo, my mluvíme o pérech. Jo, aha, určitě. Ne, v pohodě. Jo, aha. No, tak čau. Ne, že jsem to dal na hlas, víš, a teďka mi tady slyšel borec, který se prostě sestřelenej do sloupu, vole. Ježišmarja. No, pak zavolej teda. Jo, pak cinknu, čau. Čau. Ahoj, Chrusíku, co pak? Já bych se musel od těba, že ti už nepostřelaš na 5 minut. Hele, já jsem nikom práci, já nemůžu. Dobře, můžu ti něco povídat? No, povídej. Nebož má poštěvička čengy bud?
že bych tě pleskl čuvákem, teda ptákem. Cože bys mě pleskl čurákem? Ne, ptákem. Ptákem. Pochápeš. Ten člověta. Jo, ale tak... Nechápu. No, to se nepochopíš, to musíš zažít, když to nezažíš, nezjistíš. Jo, hele, tyjo, chlapáku, to je, jestli chci úplně zažít. Ke bodě, věta to bude robit. Bum. Jo, já ti pak zavolám, ahoj. Back in my hood. To mi nenapsal zdravo, když jsem musel tohle. Ještě ty myslím, že změnit outfit vlastně, vole. Potom prvě senior trooper, potom je seržant, lieutenant, captain, assistant chief of highway patrol, chief of highway patrol, assistant commissioner of highway patrol, deputy commissioner of highway patrol a potom commissioner of highway patrol. Čet, tady ten klip, jak spadli do toho moře, chcete to vidět? Ještě sanitka zjela do moře, chcete vidět ten klip? Zapare. Není to pár ale puson, tak jo. Helvý chlapy. Tak jak ti mám říct jako... Te... Pičo! Co tam je? Ach jo, vole. Tak Madame Harper ještě vás. Tak mi hoďte jídečko. To je Nicky Dolka, ne? To je Madame Harper. Takže s tebe rychle odpíšem. Pro vás bude platit Madame Harper Viktor 51. Číslo znaku bude 6039, jo? Málo kdo střílí na pere, že? Gí. A to trénní pravidlo, že nesmíš, to je hustý. No, tak bych mohl jeden dotaz. Určitě. Já jsem měl v jednom městě takovýho kolegu a jak je to tady s Leknínama? Jako ohledně, jestli máte jako nějak zmapovaný. Jako tady s Leknínama mezi vojenskou a tamtou cestou Route 68. To je čurák. Ako to myslíte? Ohledně Leknínu, jakože my jsme tenkrát při naháněčce měli s tím velký problémy, jo, díky tomu to skončilo fakt špatně. Tak jsem právě chtěl zeptat, jak to tady je, jakoby s tím, jestli to tam je jako to hodně zarostlý, nebo to je dobrý. On je za Kravna, no. Tam po tu dálnici, tam ještě... Ano, ano, tam jak je... Jo. Ere, to už, vole. Tuto po lavici můžete vidět vašeho nového kolegu, respektive pre vás nového kolegu. Je to trooper, Carter, tuto. Až tak. Johnson. Johnson, za ním je Brown, tuto je Madame Harper a tam vzadu je kolega Crown. Zdravím. Zdravím. Dobrý den. Zdravíčko, ještě, že máme skladu ty hatry, pane William. Můžeme tady leštit plešku. Ještě jsem zapomněl vaše jméno, jsem přeslechl. Carter. Carter. Těší mě. No, těší mě také, Crown. Chcete pomoct, pane William? Jsi říkal, že máte dneska dost práce. Jo, jak bys tím... Vysvětlili hledom one, odfitou, které mají používat. Mm-hmm. Já tu tam slečně Harper, alebo teda madam paní, dnes nevím. Dám outfit, ale byste tuto potom jim pomohli spravit ty outfity. I dálky. Jau, stvol. Já se však pobehněl, lebo chodím jak pri posraci dneska. Dobré, momentálně chvíli se teda nacházíme v šatňách. Jsou to de facto mužské šatně, ale je to jedno, když to bude ženy, lebo tuto prostě máte osobnou skrinku. Čiže tuto po lavici, kto potrebuje šatník. Kto nepotrebuje, tak na základe čísla oznaku na základe toho posledného dvojčísla máte číslo skrinky. Jo, tuto si môžete odkladať vaše veci. A tak, takže v momentálnej chvíli si môžete spraviť outfity. Spravte si aspoň jeden, môžete si kľudne spraviť tento formálny. Podotýkam, že je aktuálne povinnosť nosiť černú šarpu cez oznak. Jo. Pane William, dobře. Počúvam. Posunete se kocej od mojej skrinky, ať si môžu prevliť. Jasné, určite. Madam Harper, potěžka, tak se mnou dám. Máte u sebe někdo $100, prosím? Jo. Děkuji vám. Chcete ještě někdo $100, nebo máte všichni? No, máme. Budete potřebovat pomoc s tím outfitem, nebo to zvládnete pod lápky, jak tam máte přístupy, to zvládnete, ne? Kde je u nás ATOčko vůbec? Vy? Pane seržante. Koho? ATO, kde je u nás? ATO? FTOčko? ATOčko, Academy Training Officer. Jo, Akademko, no... To máme zatím jakoby... Zatím si to jakoby rozdělujeme za FTOčka, my to nemáme jako vyloženě jako
na akademku. Tak FTOčko by měl být teoreticky každý senior trooper, ne? Nebo trooper? No jasně no, tam máme zatím dva a já to mám na starosti, no. Takže tři okay. A ještě pak pan Willem. Opa, pardon? Stará, no. Můžete jít potom a tam Harper kluně sem, jo? Co se potom zrobit? Aha. Pane Willem? Ano? Můžu mi nemít poznámku? No. Máte někdo stavku? Ale na chodbě. Já mám. Aby se hrozně rád jako zeptal na to, jaký mám beč, jako tuhle z tu chvíli je, jako ve. To je úplně jedno, tam se mění iba menouky, necháte si kluně trooper. Tam je v podstatě vaša menouka. No. Můžu mi nemyslím poznámku, jo? Jako nemyslím. No. Nemůžete poslat ženskou mezi dva chlapy a říct udělejte. Jako, jak to zní? Já vlastně nevidím. Jinak s Washingtonem už jsme se tady docela to zžili. Jo, tak to je super. A jako máte byli... názor? Jo, dobrý, jako... Hleďte se, za dnešek jsem viděl, jeme Z do moře, viděl jsem pána přiletět z mostu na dálnici zaběhnout si sloupek do hrudníku. Viděl jsem jako spoustu ještě dalších věcí, teď mě asi nenapadá konkrétní příklad, ale hodně takových zajímavostí bych řekl, no. Takže... Zajímavý, no. Nenudím se, no, na tý patroláku. Akorát to MDTčko je trošku takový, no, to pomalejší, jo. Že jo, to šedý, debilní, tyve, to vždycky, když mám někomu, když přijde někdo nahlásí zbraň, tak já to znamená zrudnu úplně z toho. Ztratí zbraň, musím otevřít šedý MDTčko, najít tu zbraň, skopírovat sériové číslo, otevřít modrý MDTčko, napsat, že ztratil ty poznámky, no to by mě tam, mimochodem, mám to psát do ty poznámky ztracení zbraně, protože já nevím, kde jinde to najít, jestli se dá někde. Asi jo, já si to napíšu do ty poznámky, do toho. Okay. Já jsem to psal právě psal těch poznámek, nenašel jsem žádný prostor na to, říkal jsem si, že se zeptám, až vás uvidím. Jo, dělali jsme box traktoru dneska, to bylo taky zajímavý na náměstí, no prostě, jako je to zajímavý. Tak dobré, no. Jako já jsem zjistil, že my nemáme absolutně žádné teleskopy, ani baterky. Já jsem to objednal, no. A písal mi dneska typek, že po čtvrté, já jsem si to absolutně nevšiml. Jej. Já jsem dneska ale běhal všade tady, to piče, ani jsem nestihl. Pane Vliem, myslím, že... Oplach, 1099, něco, nevím, nepamatuju. Jaké jsou unmarkedy pro svod? No, v té druhé garaži odsiak unmarked, zobrajte si klidně ten Sandstorm. Rozumím. Abo když se zobrajte můj unmarked s mojím jménem. Já už jsem jeden vodičák rozstřihal, já mám rozstřihal ten další, mě to nerojí problém, absolutně žádný vůbec. Říkal, že včera dostal zpátky. No, kapitán si mal plné spravit kondičnou jazdu. Takže to klapilo, no. Ta kondiční jízda. Asi hej, já nevím. Já mám rád své zdraví, tak jsem tam poslal kapitána, že ano. Chápu. Ano. Jakou máte tu zbraň tady? Na opasku, je tohle ta správná, nebo to je jiná? To je jináči. Já tam nevidím. Tak já se nebudu hejbat. Je to jináči, no. Já vám nechám takhle ruce nahoru, můžete to, okay, můžete si najít. Jo, děkuju. To je ona. Či by tato? Jo, Prá... to bude ona asi. Jo. Super, děkuju. I když? Ne, to není ona. Není. Není? Ne. Tak ještě. Jo, to bude ona. Jo? Tak, super. No, takže mám pro vás dvě... No, kom to znapíču zprávy. Úplně na rovinu. No. Zjistil jsem, že jsme... Nemáme zasobené teleskopy. To je prvá věc. Ani flashlighty. To je pohodě, co jsem nenafasoval ani já, takže dobrý. No tak zajtra to donesie typek, on typek už dneska nemôže, bohužiaľ. Ale ja som ochotný dať svoj teleskop niekomu. Ja už dneska si stejne nepôjdu, nebo mám ruce. Okay. Môžem sa zeptat jenom, pane. Tady koukám, že vlastne tady jako ohledně těch řečísků a tak, tady je jako 173, a když pokud si oblíknu 173, tak mám řečísek jako na krku. To je 179, myslím. No, jsme teďka na tohle přešli. No som rád. A ten prvý. Tak. Jo, tak to je 178 teda v tom případě. Nebo ano, 178, ano. Tak. Ono záleží, jak to jako to. Já nevím, prostě tu každý má jiné vole toto. To za chvilku asi něco fakt rozbijem, ale to je jedno. A co se týká aut, tak... Já myslím otázku, je povinný ten klobouk na patronu? No. Není, jo? Dobře. Je dobrovolný. Dobře. Ale třeba dbat na to, že keď ho má jeden, tak ho budeme mít druhý, jo? Jasně. Takhle to musíme mít, když jedem v Adamo? To musíte být rovnako oblečený. Takže ohledně klobouku, jo? Takže se dohodnete, či chcete klobouk, alebo ne.
Tak já sám předomluvám, ale my jsme jeli s Washingtonem jako kotě, já jsem klubok měl ona. To je jedno, tak už teraz větě, já jsem to včera nepovedal. Tak už to větě, to je v pohoda. Koukám, že tripom pošatej, tak ten dekle speedy. Ještě o jedno. Já můžu najít ten odznak. Ten zkuste. Má být v čem? No, v taškách. Jo, v taškách. Nevidíte v těch taškách. Nevidíte tu tašku dál. Nevidím, no. Toto je celkom dost napiču, že si takto musíte každý osobitně robit ty outfity, škoda, že vám ten můj nemůže například dát, čo? No tak vy, tak vysportovaný, koukejte se na ty bříška, ne? Vím, nesedělo. No dovolte. To dovolím. Něčo naznačujete? No, už je dávno po Vánocích, že jo, tak už by tam nemělo být. Do léta času roz ještě. No to je pravda. Jinak ještě tam nemáte to pásku přesto. Jo, chápu. Toto je ono, toto je ono. Jo. A teraz ty kalhoty, ty, co jsem vám poslal, to, co jsem vám poslal na mail. Pane, budete mě potřebovat, nebo stačí, když přijdu třeba za 15 minut? Stačí, když přijdu za 15 minut. Výborně, letím na Rydnavilu, zatím.